Ahojky krásky, vítám u sutečního videa. Dneska to bude update, jak skladuji svoje laky na nechty. Skladuji je teda takhle u stolu a mám je teda v tom prvním šuplíku, protože to mám tak jako po ruce, nemusím se nikam ohýbat. Laky teda skladuji v takovýmhle plastovým boxíku, který je z IKEA. Myslím, že se jmenoval nějak God Morgon, nevím. Nevím jistě, zkusím vám to najít a dát vám odkaz pod video. Tady na kraji mám teda takhle tady ty svoče, co jsem si vyrobila takhle z těch dřívek od Nanuku. Tady mám teda nějaký odlakovač, teď momentálně používám tady ten od Isany, ale už mi dochází, takže si můžu pořídit nějaký novej. Tady mám nějaký ubrousky a takovýhle ty. Tady mám teda nějaký ty tiskátka na nechty, který za boha nefungujou. Asi mám prostě nějaký blbý laky, tiskátka, nebo já nevím. Tady teda mám všechny moje tady tyhle ty jakože třpitky, ozdoby na nechty. Já vám je pak na konci videa třeba ještě teda ukážu jednotlivě, ne úplně všechny, jen tak některý. Tohle si dám teda pryč. Laku mám teda už docela dost, mám je teda seřazený podle značek, takže tady ty jsou od Gabriely Salvete. Já mám všechny laky, nafotím na blog úplně takhle podle značek a mě to aspoň pomůže, já si je chci spočítat prostě. Nevím, kolik jich mám přesně, takže by mě to docela zajímalo, takže si všechny takhle spočítám. Tady teda od Gabriely Salvete. Nebudu vám teda ukazovat ty značky, já vám jenom vyloženě jako, že ukážu, jak to třeba skladuju, nebo tak. Takový update a pak vám teda všechny nafotím. Tady mám nějaký od Bolaire Cosmetics. Sexy Flexy, laky a nechty, tady mám teda tři. Tenhle fialovej. Pak tady mám nějaký, tady ty Maybelline Minicolorama, ještě je z loňska. Nějaký. Jsou takovýhle třeba. Tady mám teďka tři od Rimmelu, tady ty 60 seconds, co to je, no a tady mám teda tři. Jo, to jsou takový ty víceméně teďka nejpoužívanější laky, tady ten hodně používám třeba na nohy, tady ten od Avonu, takovej červený. Já nevím, jak to bude vidět, ona je tmavenku dneska, mně už se to sem nevejde. Tak tady mám teda od Essence, tady ty mám od Golden Rose, tady tyhle ty, tady jsou nějaký od Nicole, ty jsou příšerný, fakt příšerný, vůbec na nechtech nedržej, něco strašného. Pak tady mám nějaký od Celine, taky hrůza, taky vůbec na nechtech nevydrží. Pak tady mám od NYC, tenhle ten mám teďka na nechtech, je to od Stín Prince Street. Pak takovejhle krásný fialkový lak. Moc krásný. No a pak tady mám teda, co je zase tady, base, od Basic něco. A to je tak jako tady asi všechno, co tu mám za značky. Tady teda mám vlastně nějaký topcoaty. Tady mám teďka moje klasika od NYC, Turbo Dry Top Coat, pak tady mám od Essence, tady ten podkladový lak, pak tady ten zmatňující lak od Miss Sporty, tady mám takhle tady ty třpitkatý, tenhle úplně nádherný od Essence, fakt krásný, pak tady ten praskací od Vietnamců, zvláštní, ale jako není špatný, vůbec není špatný. Pak tady mám teda vlastně všechny laky od Colorami. Zlatý, růžovej, tady ten můj červený s třpitkama, tady modrý. Všechno vám nafotím, tady mám pak ještě nějaký od Formaru. Ty jsou hodně dobrý, tady ty laky, ty fakt mají úplně superovou výdrž. Tady ten hlavně používám třeba přes laky, úplně nádherný efekt to udělá. A měla jsem to v nějakém videu růžový nechty, nebo tak. Pak tady mám
Na další přihrádce mám pilníky na nechty. Mám teda ještě tady takhle nad tím, protože se mi nechce otvírat ten šuplík a lovit tady něco, tak to mám vždycky po ruce, když se mi třeba zatrhne nehet, tak si ho takhle zapiluju. Tady mám nějaký nůžtičky. Jo, tady mám teďka tady tu leštičku, ta je od Essence, tady je další leštička, ta je myslím od Avonu, netuším, možná od Avonu. Pak tady jsou ty zdobící pera. No ty se mě teda taky hodně ptáte, já jsem je vyhrála v giveaway, takže já netuším, kolik stojí, ale určitě se dají sehnat, mám pocit, u nás i u Vietnamců, tak nevím. Asi i jinde. Na eBay určitě, ježiš, kam to se odvracím, a moje boty. Tady ten meziprstní, tady ta sranda, nevím, co to, jak se tomu nadává. Další pilník, nějaký nůžtičky, tady tu vidličku na to seřezávání kůžičky, to tady mám myslím třikrát, tady ta je nejlepší. A vzadu mám úplně nějaký bordel, já nevím, co to tam vůbec je, tam vůbec nelezu. Jo, a ještě tady teda mám ty štětce na nechty, na zdobení nechtů. Já mám teda už docela zaprasený, tady mám ještě nějaký jako vyto, vysypaný. Tady na tom si dělám takový nevím, jak to mám nazvat. Já vám teda teďka ukážu nějaký ty moje třpytky, já si to takhle vyndám ven a zkusím vám teda nějaký ukázat. Toho si zavřu a uvidíme, jestli to teda bude trošku ostrý. Já to tady musím trošku vykoumat. Takže počkat. Aby to bylo ostrý, aspoň trochu. Tohle teda fakt není. Trošku se s tím hraju, moment. To dám trošku dál, ne? Tak ne, moment, ještě. Jo, já se s tím fakt musím ještě trošku vyhrát. To se teda teďka omlouvám. Bože. Stůj. No, takže tady to, co nezaostřuje, ježišmarja, to je úplně strašný, já nevím, co s tím dělat. Uj. Šoupnu do zádějc. Och, můj bože. Sranda, co? Já vím, že mi zase budete všichni nadávat, co s tím tady jako vyvádím. Sama vám nepovím, co s tím vyvádím, protože... Jupi! Takže tady mám jedny třpytky, takový modrý, takovýhle dozičce. Kupuju teda všechny u Vietnamců, jo? Takže od nikoho jinak nemám, akorát jedny mám od Essence teda. Tady jsou fakt krásný, ještě mám jedny takhle v zlatý a ještě v takový jakože oranžový, takový, to jsou tady ty prášky. Jsou fakt moc pěkný tady, tyhle ty mám nejradši. Tak tohle si dám stranou. Pak tu mám teda ještě nějaký další barevné prášky, jako třeba tady fialový, stříbrný, zelený. Jsou taky moc pěkný, tady ty stříbrný používám nejčastěji, ty fialový jsem měla teda taky už několikrát na nechtech, jsou fakt moc pěkný, takže teď by se mi hodili k nechtům. Fakt krásný. Pak tady mám nějaký ozdobičky, jakože tady nějaký srdíčka. Taky už jsem je používala v tutoriálech. Tady mám nějaký ty kytičky. Nevím, co to má být. Ale jsou taky moc pěkný. Tady to vypadá sice pěkně takhle samostatně, ale no nechtech teda moc ne. Že on to má tak hrozně divný tvar. To jsou taky divný kosočtverce jakoby. Nevím, jak to mám nazvat. Bože, kam mi to utíká. No tak teď jsem si teda nepomohla. To jsou taky blbý kosočtverce, takže to se nedá na nechty vůbec použít, to vůbec nevypadá pěkně. To nepoužívám. Pak jsou tady teda nějaký kamínky a já mám teda takhle modrý.
modrý kamínky. Pak mám růžový. Ty používám teda hodně ráda a pak mám tady takový jakožto oranžový. Ráda používám. A pak už tady mám nějaký kytičky. Já toho mám fakt hodně, já nevím, jestli vám to mám ukazovat všechno. Tady jsou nějaký kytičky, růžový, modrý. Ty jsem taky hodněkrát používala, hlavně ty růžový. Ty modrý už tolik. Ne? Ale jsou fakt moc pěkný. No a jinak tady teda toho mám ještě hodně v tom. To je vidět v trošku v skrz toho, no jsem, ono to ne, já jsem si myslela, že to je zamlený. Jinak tady jsou takový jako flitříky, ty mám v různých barvách. Modrý. Takže tady to bude teda trošku smysluplný video, asi spíš ne. No, je to jen takový update, jak to teďka mám, jak kolik toho mám a tak. Já si chci udělat v tom trošku zase pořádek. Tady mám nějaký kytičky zdobící. Další nálepky, tetovačky, to je zbravíčka ještě snad možná, tady mám nějaký třpitky tady v těch divných pytlíčcích, jsou úplně příšerný. No a tohle to už teda radši nechám, tohle celý video, já doufám, že vás to aspoň trošku bavilo, že jsem vám třeba zase ukázala, jak to teďka mám, jen takový update. A já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!